zápas Vídní převládá teďka spokojenost nebo zklamání? No, tak je to určitě zklamání, protože jsme chtěli dneska určitě vyhrát. Je to škoda, že ten nájezd to nezvládne mít. Vy sám jste jel jeden nájezd, jak jste ho popsal, co jste chtěl udělat? Já jsem to udělal špatně, já jsem ho chtěl rozhýbat toho Brumana, ale to se mi vůbec nepovedlo, on tam stál jenom a čekal na mě, co udělám, takže jsem měl volit svý střelu. Jaký byl ten zápas proti Vídni? Tak já si myslím, že to měl úroveň playoff a si myslím, že divákům se to už líbilo. Jenom škoda, že jsme nedokázali vyhrát. Čím to, že Vídeň je první? Proč byl těžký soupeř pro nás? Tak asi nejsem na jednou první, je to jistě kvalitní soupeř, že mají tam plno výborných hráčů a vždycky s nimi je to kvalitní utkání. Ta vaše lajna teďka poslední době se vám hodně daří. Klape to spolupráce s Pepem, s Adamem Holíkem? Tak když jste řekl, že se nám daří, tak asi to klape. teďka poslední dobu nám to jde a to jedině dobře. My spolu hrajeme vlastně už asi třetí, čtvrtý rok s přestávkama, takže my si rozumíme a je to dobrý. Dneska dva góly v poslední době, poslední co zápas to gól. Čím to, že? Těžko říct, teďka on tam tak padá. Vůbec nevím, sám tomu nerozumím, já jsem vždycky víc byl nahrávač. A teďka hrám svých góly, ale je to takové zvláštní, nevím. Možná asi mám dobré hokejky. Jaký je cíl pro nás s tobou skupinu? Tak chceme být v první čtvrce, aby jsme vlastně začali playout doma.